Ty jsi neslyšel jehu, rabi tě prosil. Tvůj služebník rabi, mladičký rabi, že se mě z tvých dlaní s námahou rozsil, abys už vzpomněl na něho, aby byl si chravý večer. Neslyšel jsi jehu, jak sluha tě prosil, sluha tvůj rabi. I v půlnoc, ač plnou větru a sněhu, přisvítil mě prosil, umdlený rabi. Ty jsi neslyšel jehu, vítr sám plakal, tvůj vítr sám plakal za tvého rabi. A z divokých mračen schválně tě lákal a chlákal tě schválně, abys, ach, aby. Pak v spožděné noci neslyšel jsi jehu. Když přestal vát vítr, vítr tvůj slabý, když svítil na zhasla v dešti a sněhu, tvá mračna jak sticha klekala, aby se modlila tiše za toho rabi. Víš, mladý tvůj rabi byl smutný a slabý. Karel Hlaváček žil v 90. letech minulého století, v době, která byla označována jako soumračná, vyprahlá, zoufalá. Byla to však také doba, kdy v české literatuře působilo zároveň množství básníků. Možná největší v její novodobé historii. Právě tehdy se zrodil moderní básnický jazyk a moderní básnická imaginace. Poezie už nemá popisovat. Poezie má sugerovat. Nové cesty k pochopení uměleckého díla hledá i tehdejší kritika. V 90. letech u nás působilo několik literárních skupin, které inklinovaly k symbolismu. Do české literatury pronikají prokletí básnici z Francie i jiných zemí, pro něž je báseň jako sen. Její obsah je možno pouze napovědět. Milý bratře, pamatuješ se na onu opuštěnou tělocvičnu v šerém sklepení zámeckého dvora? Pamatuješ se, jak zarazila nás ta stojatost nasládle zatuchlého vzduchu? Ta sépijovost zdušeného přítmí, když jsme vstoupili? Pamatuješ se na ony neohrabané a jakoby zakřiknuté sloupy, na tu jejich dojímavou rezignaci, s jakou zdály se nést těžké klenby, jež podávali si ramena svá němou opuštěností v úzkostném stisknutí? Kde jsou asi ti, kteří tolikrát spěli slavnostním chvílím vstříc za plesavými ševelité vlajky, vesele ve vzduchu bíjící? Kde jsou a kde ta jejich zvučná a troufalá hesla? Hlaváček pocházel z chudé rodiny v Praze Libni. Po maturitě se stal mimořádným posluchačem na filozofické fakultě. Absolvoval kurz na umělecko-průmyslové škole a žil pouze z hubených honorářů. O svých tísnivých hmotných poměrech však svým přátelům nedal vědět, ba naopak. Jiří Karásek ve vzpomínce píše. Hlaváček tvrdil. Daleko za Libní, na opuštěném návrší je spustlý letohrádek, jenž je v majetku naší rodiny už od 18. století. Zaprášené komnaty, dávno neobydlené, působí strašidelně. Praská v nich nábytek, vrzají parkety, tlejí hedvábné záclony, pavouci lezou po tapetách s girlandami růží. Rodina naše bydlí jen v přízemí a můj pokoj má okna do zahrady v anglickém slohu, jejíž tu je působí dojmem hřbitova. Slyším občas kašel souchotinářského otce, ale my se nestýkáme ani při obědě, sluha mi jej donáší přímo do mé pracovny a tak otce nevidím již po léta. Hlaváček byl nadšený sokol, horlivý cvičenec, cvičitel a činovník. Publikoval sokolské básně a úvahy. Většina z nich je literárně bezcenných, ale z některých už probleskuje Hlaváčkova dekadentní senzibilita.
Když Hlaváček recenzoval populární román Edmonda Goncourta Bratři Zemgano, více jako sokol než jako literární kritik, píše tam: Tělocvik je zdrojem estetických dojmů nejednoho druhu. Vše to jej charakterizuje jakožto umění. Z Hlaváčkových sokolských textů poznáváme jeho zálibu v malebném množství lidských těl, jakou známe od Williama Blakea a některých secesních malířů, Františka Bílka a dalších. První publikovanou sbírkou Karla Hlaváčka byly tedy sokolské sonety. Bylo to však dítě dřívější doby a sám básník se jich odřekl v dedikačním sonetu Marii Balounové. Svou violu jsem naladil co možno nejhlouběji a tichý doprovod k ní pozdě za večera pěji. Hráč náruživý zádumčivých sešeřelých nálad, chci mít i divné kouzlo starých ironických balad. A na zděděnou violu svou těm jen hraji, již kránu v nocích nejistých dodálek naslouchají. Mé melodie chtějí mít i smutek všeho toho, co rostlo, vykvetlo a zrálo marně pro nikoho. A mít i toho naději a neurčitou něhu, co vzklíčiti chce v těžké půdě dalekého břehu. A mít i zvuk, jenž nesmělý, přec jemný smysly mámí, jak chvění silných drátů utlumených sordinami, a chtějí důvěrnost mít v tichu prodloužených stakat, když na nejnižších polohách tmou chystají se plakat. Na violu svou zděděnou jen tehdy hrají, když měsíc teprv výjít má a tma je ještě v kraji. A vigilie přísná padá za lesy a vodu a krajem velké tajemství jde slavných božích hodů. Mé tenké prsty po strunách vždy nervózně se chvějí, když tichý doprovod svůj pozdě za večera pěji. Svou violu jsem naladil co možno nejhlouběji. Když připravoval sbírku Pozdě kránu, sloužil Hlaváček na vojně v Tridentu. Kasárna byla umístěna ve starém bizarním kastelu. Odtud psal své lásce Marii Balounové. První dnové tady, plní dusného vzduchu kasárenské jednotvárnosti a nekonečné sprostoty a banálnosti, jež zajíká až k zhnusení. Je to prudký a studený náraz brutální reality, který tu prodělávám. Tam nahoře, na stropě, náplně nádherných fresek, scény biblické, legendární, mytologické, plné svěžesti a síly a zastaralé antikované poezie. To všecko nahoře. A zde dole sprostota moderní spustlé soldatesky, jaké to protivy. Tyrolská krajina se pak objevila v jeho poezii spolu se scenériemi středověkých měst, rokokových zámků a fantastickými podmořskými scénami, kterými Hlaváček předjímá surrealismus. Ocenil to Vítězslav Nezval ve svém surrealistickém období. Hlaváčkova obraznost plodí velkorysé symboly zhušťující ovzduší děsu, úzkosti a hrůzy. Silný hudební ráz jeho nádherných básní upoutá čtenáře do té míry, že už nevyžaduje od básní logického obsahu. Já viděl nad daleké, daleké ledy, jak vyšel kdys měsíc, tak smutný a bledý a lhostejný. Nad mojím lhostejným hledem a lhostejný v světle svém smutném a bledém a lhostejný nad vším, i nad vlažným ledem, i lhostejný nad tím,
že nasákl jedem. Po návratu z vojny se stal Hlaváček jedním z nejbližších spolupracovníků Moderní revue. Moderní revue byla první časopis generace 90. let, který vycházel v Praze a stal se zdrojem uměleckých snah namířených proti národně obrozeneckému charakteru českého umění. Hlaváčkovo úsilí o hudební verš, jehož látkou je sen, přízrak a halucinace, Moderní revue ještě zintenzívnila. Redaktorem Moderní revue od jejího založení roku 1894 až do své smrti 1925 byl Arnošt Procházka. Jeho nejbližším spolupracovníkem, který měl na podobu Moderní revue velký vliv, byl Jiří Karásek. Moderní revue byla zastáncem aristokratického pojetí umění. Počítala s aristokratickými čtenáři a jim adresovala svoji náročnou poezii, prózu i výtvarná díla tam publikovaná. Z cizích autorů se těšili pozornosti Moderní revue prokletí Verlaine, Baudelaire, Rimbaud, Mallarmé, módní francouzský prozaik Ismans, polský autor Stanislav Přibyševsky, básník Oscar Wilde a nejvlivnější filozof tehdejší doby Friedrich Nietzsche. Autoři Moderní revue pěstovali literaturu v duchu symbolismu, dekadence a novoromantismu. Přičemž dekadenci chápali jako to stádium vývoje kultury, které je momentálně nejvyšší, které vychází ze všeho, co bylo dosud nejlépe uděláno v oblasti umění a literatury a jehož budoucnost je nejistá. Ráz dekadentní literatury byl často provokativní, ironický. Koneckonců samoslovo dekadence znamená úpadek, ale právě dekadenti tvrdili, že jejich umění je nejvyšší, nejlepší a že je-li co v úpadku, je to společnost kolem nich. Hrál kdosi na hoboj a hrál již kolik dní. Hrál vždycky na večer touž píseň molovou a ani nerozžal si oheň pobřežní. Neb všecky ohně prý tu zhasnou, uplovou. Hrál dlouze na hoboji v tmách, na pobřeží v tmách, na plochém pobřeží, kde nikdo nepřistál. Hrál pro svou lhostejnost, či hrál spíš pro svůj strach? Byl tichý pastevec, či vyděděný král? Hrál smutně na hoboji. Vzduch zhluboka se chvěl pod písní váhavou a jemnou molovou. A odvod teskně zpět mu hoboj vlhkem zněl. Jsou ohně marny, jsou, vždy zhasnou, uplovou. Jeho hrob i ostatně tenhle hřbitov jsem objevil úplně náhodou, asi někdy před 2 lety, tak nějak takhle koncem zimy, při jedné nedělní procházce s rodinou. Můžu tedy mluvit, když už, tak jedině o svém vztahu k Hlaváčkovým básním, nebo spíš k tématům jeho básní. K mně osobně jsou nejbližší ty dvě notoricky nejznámější, tedy Hrál kdosi na hoboj a hlavně pak svou violu jsem naladil co možno nejhlouběji. Hlavním a pořád se vracejícím motivem a i tématem Hlaváčkových básní je bolest, jak jinak. A především pak marnost, ovšem ale i zoufalá touha. Tuberkulóza, které Hlaváček před těma stolety tak mlád podlehl, byla, myslím, chorobou, řekl bych jen, zástupnou. Pravou diagnózou podle mě byla spíš ta marnost, pocit marnosti jemného, přecitlivělého člověka. Nemožnost žít a naproti tomu úpěnlivá a vroucná touha žít.
třeba že latentní, alespoň ve většině jeho veršů. Ale tato bytostná touha nad tou v uvozovkách opěvovanou marností paradoxně vítězí. A Hlaváčkovy básně jsou pro mě tedy nikoliv básněmi marnosti, ale básněmi touhy, byť marné. Už z večera zarostlé prsty na varhanách únavou spaly a pod hřívou ryšavou dlouho kdo stajil svůj pláč, neb lhalo tu všecko. I svíce, jež v temnotách pohasínaly, i obrazy svatých. Och, zsinalé tváře vždy nejspíš snad lhaly. Vše lhalo tu, všecko. I pyžmová lekvoje vůní svou lhala, i luna, jež koho si vzbuditi marně se vysilovala, i veliká zarostlá ruka, jež kránu již bojácně spala, a ryšavá hříva. Ach, ryšavá hříva vždy nejvíc snad lhala. Pak únavou zapadla luna, jež marně se vysilovala. A svárlivé ruce, jež za dne se divoce ze zvyku rvaly, se pomalu budily z mrákot, jak v bolestné závrati spaly. A hubené zarostlé prsty, jež ze všeho nejvíce lhaly, tak bázlivě k hořením oktávám sticha se přibližovaly. A hrály pak tichonké impromptu. Bázlivé impromptu hráli. Karel Hlaváček se soustavně věnoval kreslení a malování a v moderní revue publikoval nejen viněty, portréty, ornamentace a ex libris, ale působil zde také jako výtvarný referent a kritik. Je to znát i na jeho básnickém díle, které je poznamenáno spojováním slovesného a výtvarného projevu. Mezinárodního úspěchu Hlaváček dosáhl vítězným návrhem obálky pro polský avantgardní časopis Žicie. A cyklus Sprosty bolo duše vyvolal zájem proslulého polského prozaika Stanislava Přibyševského, s nímž si dopisoval. Ano, máte pravdu. Vidím ve všem obludu. Je to ve mně fyziologické, protože miluji strach. Vlastně vše, z čeho jde strach. Miluji strach pro strach. Spozdívám se často v Praze schválně, abych mohl v temné noci konati dvouhodinovou cestu k svému domovu skrz dlouhé, opuštěné předměstské aleje a kolem cihelen, její špece slouží za noční útulek vagabundům z celé Prahy. Jsem stižen srdeční vadou a největší rozkoší jest mi pocit strašného orgiastického strachu, který třese celým ubohým organismem. Do pusté naší krajiny ni měsíc nezasvítí. Vše bez vůně je, bez tepla a marno něco sítí. Jen tiše, tiše gézové, prý musí to tak býti. A zvony mdlé jsou bez moci a neprocitnou ani. Nemožno poplach zvoniti a dlouho do svítání. Jen tiše. Tiše, gézové, jen stište svoje přání a na pláň dlouhou řaďte se a s ostřím v pěsti mstícím se dejte do tmy na pochod ku městům klidně spícím. Jen tiše, tiše, gézové, za větrem žalujícím a cestou v polích ztracenou před brány připlište se. Los smetejte, kdo nad spícím pěst svoji první vznese. Jen rychle, rychle, gézové, za rod náš pomstěte se. V roce 1896
vyšla Hlaváčkovi sbírka Pozdě k ránu. První jeho knížka, ke které se plným právem hlásil. Když v roce 1898 vyšla Mstivá Kantiléna, byl Hlaváček už vážně nemocen. V té době pracoval na sbírce Žalmy, sbírce básní Komunikace s Bohem, ve které se dostal do blízkosti Otokara Březiny. Karel Hlaváček zemřel v roce 1898. Bylo mu necelých 24 let. Zemřel na tuberkulózu a nestačil už nastoupit cestu na jih, kterou mu připravili jeho přátelé z moderní revue. Měl něhu jejich kroků a teplo jejich těl. Měl karmín jejich retů a feniklový pel. Když teprv pozdě k ránu vál přes můj archipel. U parku za večera je stihl v kruhu stát a známou jakous píseň na flétny teskně hrát. Hráli tak tiše, dlouze a bílí měli šat. Pak zřel je tancující do parku zacházet. Ač do rána je čekal, přec nevyšli již zpět. Když měsíc nad park vyšel, kde s v dálce začali pět. Měl něhu jejich kroků a teplo jejich těl. Když teprv pozdě k ránu vál přes můj archipel. Kdy měsíc dlouho chvěl se, než do vln zacházel.